Na to odpověď? Jo. Jaká? To je nejlepší. Jako kdo je nejlepší, jako já? Pepa! No, je fakt, že já jsem včera koukal na nějakého maila, kde Nohavica dostala medaili od Putina. A on tam mluví rusky, že jo, má tu medaili. A prostě Putin tam stojí asi 4 metry od něj a hlídá ho. Rozumíte? Jako on ho hlídá, co tam říká ten Jaroš. A teď tady o to, vlastně pak mě došlo, kdo hlídá koho, jestli náhodou Nohavica nehlídá toho Putina, no? Když jsem to tam rozváděl, jako ten svůj vizuální vjem, protože všechno samozřejmě má svoji vizuální hodnotu, že jo? Takže lidi, co se hlídají navzájem, podle mě to není ono. Je lepší prostě spíš bavit se o víně, než o víně. Jo, ať je jiném, kdo se čím chce, tak prostě to nechme koňovi, co nemá větší rok, ale radši se bavím o víně. Já piju víno bílé na vylepšení hlasivek, aby se mi líp zpívalo. No, což bych doporučoval i Schwarzenbergovi, tak mají zpívat, až on podle mýho se přesunul z té roviny myslivectví a lesařství z té písničky do lesíčka na Čekanou všem mladý myslivec z roviny prostě takových těch vulgárních songů prcat, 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 kdy on prostě to bude vysekával poklonu, jo? No a kam se doprcali, jo, do vězení, jako, s tím Ferim. No, takže on nemůže být úplně blbý, ten Schwarzenberg, a teďka se musí uvědomovat, kam se doprcal. A je to lepší právě se v tomhle případě, když se dostane, nebavit o víně, jestli je ten Ferim vinný, nevinný, to je jedno, ale baví se o víně. A víno je dobrý právě, protože červený je na krvinky, na zdraví, jako nejušlechtilejší, nejzranější nápoj a bílý je na umývání hlasivé přispívání. Takže to byl úvod takový menší. No a já bych zaspěl na začátek asi takovou ekologickou věc od Krylova. To je něco pro mě jako Kryl u nás, ale je to ruský bar. Bajkař, pohádkář. A ta věc, je to známa od Krylova, se jmenuje Svině pod dubem. Má v dům větví
ticho vnímaně. Kdybyš jen jednou nahoru, u země rybák pošmetlám, tak poznal bys pravdu prostou, žaludy totiž na mě rostou. Pravdivě, je to až tak 14 dní. Takže budeme vlastně oslavit dneska spolu s mým 70. výročím působení v show businessu. Pak já jsem začínal ve 4 letech jako pavouk, ospí nohají. To je pavouk zabíjat, který zabíjí ty 6 pavouky v karafiátových broučcích ke svým 4 končetinám, ještě mě přivázali na záda 4 další. Já jsem chodil po jevišti a deklamoval jsem Přádám nítě, do který chytím tě. Ve 4 letech, jo, už jsem byl prostě specialista na boj s pavoukama. To jsem byl dneška. No a teďka prostě slavím 70. další působení showbiznesu a co se týče té první písničky, co jsem zaspíval, to je zhudebněný Kyros. No a už jsem domluvený s Putinem, že mi dáme vedeli za interpretaci jednou a druhou za hudbu. A dostal, budu to přebírat při dvojnásobným vítězství nad nacismem před chrámem Vasilia Blaženého na druhém náměstí Moskvě 2. května 2024. Jenom abyste věděli, a co se mnou je, a jak je to s tou známou. A my se tě prosunou pražskou magii, jo? Pražská magie je skutečně jednička na světě, možná ještě nejší než magie Talmudu. Jenom abyste věděli. Takže podle mě a podle tisíců dalších, ne-li milionů dalších, mají svině po vtákách.
screaming, but they beat on me and say, stand on. Islama, Zhongzhi, Islama, Zhengye. No tam dáme slovo vám, abyste si uvědali něco u mě, co se neslyšel. Tahle píseň je napsaná pro 1223.
Taky jsem dobře učili hubu, jo, protože kdyby mě chtěli tahat za šekly, tak bych jen řekl, že se běžte se volově kouknout na Star Trek, to je to samé jako ta moje písnička. Byl když dávno, před dvěma sty lety, jeden velitel na pytel, jmenoval se František Vašek, měl dům plný prázdnej flašek, velitel na pytel, na černej pytel, s rukolou, zakopanou za školou. František chtěl být papežem, ale neměl na to. Vašek chtěl být rezidentem, ale neměl na to. Měl sice zlato, ale nerozuměl financím, ani zlatu, ani hospodářství, a dokonce ani vojenství. Teď to prostě velit vel napitel, neměl na to. Velký pirát, zralej a
Pak bych šel na ráhně za kapora, piráty po vrátě. Přepadá tak vraždí zloupit a za kři voliče koupit. Piráty! No to není dobré, to není hezké. To je přímo debilný, to je přímo senilný. To je přímo vídenové. Moje máma byla Valašská, já jsem to byl levou stranou, což je ženská část těla, tak se po mámě, Valach, jo. Pocázku jsem Brňák, pak tam byl z Brněnských Ivanovic, jak je teďka to veliký parkoviště pro asi 1000 kamionů, jo. Tak pocázku byl táta, takže já jsem kombinace tělesná Valacha s Brňákem. Takže zahrám něco Valašského. Bude to vlastně z týhle mínový knížky, tam je to popsaný ten příběh a je to zaspívaný na mínovým dvojalbu. Každý se tam na pilku, že si pak můžete koupit ode mě. Dvojalbum je za 200 a knížka je taky za 200. Josefovy Vánoce jsou suma sumárum vlastně Vánoce viděný z pozice minulosti, současnosti, jo. To znamená ze všech možných úhlů pohledu, včetně science fiction. Já tak, jak mám tu písničku vlastně science fiction podobnou Star Treku, tak mám vlastně tam kapitolu v Vánocích viděna očima science fiction. A jinak jsou tam všechny možné pohledy na Vánoce, jsou tam úvahy zásadního typu pro lidi. V podstatě je to návod, jak přežít dnešní zvláštní chaotickou dobu. Jo? Takže to bych vám doporučoval, abyste si koupili pro sebe nebo pro svý známý. To se dá přečíst během jedné hodiny. Jo? A z toho alba vám zaspěl písničku ve valaštině. Příběh, který se stal skutečně mě, mám ho vyzkoušený na sobě. A je to příběh, který se motám kolem stavby domů, kolem potížích z vlastnictví domů a tak dále. Jmenuje se Staříček do stařenků, se mají rádi, ale hyt jaký si k jich lásce nešel. Sůsek stál pozval, usítil zvlášky, s gaťama plnýma do jeho na úřad. Úřad jdu poslat, spěšnej ho posla, že bych se v záchodě svoje nevyzval. Bob ten
přední, a svoj jen prdej krůk, nesmítej, když se král, už nikdá se jen. A ta píseň se jmenuje Jsme v prdeli.
tak jenom trošku na našich rovinách. Jsme v prdelí. Jsou v prdelí. Zaviděli si to sami. Zvolili si to sami, aby byli v prdelí. Jsou v prdelí. My jsme v prdelí. Já jsem v prdelí, ty jsi v prdelí, oni v prdelí. My jsme, oni jsou hlavně v prdelí. Ale v prdelí je teplo. Je tam levnej plyn. Dost potravy z Nutelly je v prdeli. Člověk jim to musí psát. A když budou mít chtít světlo, tak jenom zapálí sirkou a na se tam vlastní stejně v prdeli. Slyšeli jste někdo tu píseň, jsme v prdeli, tak jo. Krásná folková píseň, zpívají to tak jako ze srdce od ty lidi. A že to někde nominoval na hlavní píseň roku, za zimě neodpověděli z nějakého centra. No takže takhle to je, no. Já jsem agent Čaputa.
You know I need a new car. I'm just going to do it. Good. Někam tu totálnem, když už nejde tady,
může ty se vším spokojenej až na věky. Žádný střechy někam dotáhnem, když jsi jenom tady přizí spánský přizí, se si nadměrem, sám si máš jen jednou, se to víš jen propáš. Všichni stejní náci, každý z nás. Možná, že myslíš, můj život nebyl žádnej net. A když to bys mohl čas zpátky, je mi nic ale jiné i ty. Dělal jsem všechno pro lidi, a co jsem z toho měl? Byla mi jenom lítost, že jsem do toho šel. Dnes už jsem se všichni seknul, chci konečně pokoj mít. A jenom bráním to, co mi nikdo nesmí vzít. Nikam to dotáhnem, když už nejednou tady ve všech, že jsi zpátky jen, šanci máš jen jednou. Jasné! Tady si nepropáš, jsme na tom všichni stejně jak ty, každej z nás. No a v té Hroslavě, v tom 1989, jsem zaspěla písničku Uzeň na hrášku, která byla v jedním z takových hlavních kusů toho setkání našeho. Jinak hlavní vlastně učinkující tam byl Karel Krylem, jo. My ostatní vlastně jsme byli rádi, že jsme se s ním po dlouhé době setkali. No a tam už právě přijížděli lidi z Maďarska, z východního Německa a ohlašovali, že už tam všude padlo ten stávající režim. Teďka nemluvím o kvalitě, jestli to byl levý nebo pravý režim, nebo prostě ze zhora, ze spoda, z pekla nebo z nebe. Ale důležitý bylo, že vlastně už pár dní před tím pádem toho tehdejšího režimu, my jsme se sešli ve Vroclavi a předpověděli jsme, že to spadne. Jo? A to samé teďka. My jsme se sešli ve Všenorech a předpovídáme, že ten režim padne. Jo? Že už je zralý, aby prostě šel do vály. Protože v tom Maďarsku padnul,
na Slovensku upadnul, že jo, v Polsku se to schyluje taky k tomu, aby ten blbej režim padnul. Takže proč by to nemělo padnout v Česku, jako v poslední krajině? V Bulharsku taky částečně padnul, mám dojem, že i v Rumunsku už je to pryč. Takže my jsme na poslední zařadě stejně, jako vlastně v tom roce 89, kolem toho 11. 9. listopadu. No a teďka zaspívám úžený nahrášku, který tam bylo z mý strany, tím hlavním, co tam měl zahrání. Ač měla být a byla školená, teď mi nedávno v Kroměří, že jsem to měl zopakovat, ta Broslav, i s Polákama, jo, všichni, co mi tam učinkovali, nebyli pozvaný. Dostal to na starosti pořadatel kulturní dům v Kroměří a zvláštně to bylo, že to bylo všechno připravené, plakáty byly, učinkující byly napsané. A na poslední chvíli najednou ten hlavní pořadatel začal rozesílat maila od jistého Lenina Fajta, to je jako i vocásek Jardy Husky, že on Fajt s tím zmrtem nohavicou vystupovat nebude. No a byl to strašně zvláštní mail, nikdo nevěděl, co si má o to myslet, no ale nohavica, na které on to dostal taky, že teda, či teda tam hraje zmrt Fajt sám, že on má dost kšeftu a nepotřebuje prostě se nějakým zmrtům jako přifařovat. No a dopadlo to tak, že to museli zrušit tu akci, protože oni měli už rozdaný lístky na nohavicu, jo, nějakého Fajta nikdo nezná od dneška, jo, a museli to zrušit, stojí samozřejmě veliký prachy, prodělalo. A ten hlavní projekt, tuším, že je teďka v Kroměří s tím Blázinci, jo, takže akce Proslav 89 se nekonala v Kroměří, byli pořádali Poláci taky, jo, všichni, co jsme tam učinkovali, jsme byli pořádali, ale protože se to celý opřelo showbiznisově prchala od toho Jarouše Nohavicu a pak, když on jim řekl, tak teda tam hraje zamrt Fajt, když on zamrt Nohavica, tak tam hrát prostě nemusí, že tam pro něj není žádná životní záležitost, že? Tak jenom, abychom věděli v podstatě, jak málo stačí, jo, jenom jeden blbej mail od jednoho pitomce, aby se udělala obrovská kulturní škoda, jo. Celý národní kultury se udělá obrovská škoda. Protože to není jen tak, jako připravit obrovskou akci a pak ji zrušit kvůli jednomu blbcovi. Jo? No takže proto jsem se rozhodl ve všem horech udělat reprízu, aspoň z mý strany. Ostatní tady nejsou, jo? Ale já jo. Takže Oh,
lásku, že taky někdy myslím na bolest. A to toho občas zasyčí plyn. To ale neznamená, kdybou si nedal růžený hlášku. Jak to říkal, už končí pání.
říkal zápasovský, když to říkal. Druhý den mám to prověřovat, to znamená být připravený, být pacientka, ale zároveň být připravený na všechno. Už konečně páníci můžu zahrát, tak to jsem když si jako děcko hrával. Zároveň přistávce, jo, když tam bude stále zásadní píseň. Návod na osobní štěstí, jo? Vždycky už je pomáhá. Hledáš koně a sedíš na něm, hledáš cestu